Tohle video si možná někteří z vás pamatujete. Zkuste z toho videa udělat nejlajkovanější video z Clash Royale na československý YouTube scéně. Je to 2 roky starý video z Clash Royale, pod kterým jsem získal 36 000 lajků. A pak přišel Petráček s jeho mamkou. Ale tentokrát se, dámy a pánové, porazit nenecháme, že ne? Co se Brawl Stars týče, tak tady máme největší komunitu v Česku i Slovensku. My, ok? My. A tak vás, dámy a pánové, žádám, zkuste z toho videa udělat nejlajkovanější video z Brawl Stars na československý YouTube scéně. Momentálně nejlajkovanější video na téhle scéně má opět Petráček a opět s jeho maminkou. Jeho video má přes 500 000 zhlédnutí a je tam přes 54 000 lajků, což je extrém. Ale jak říkám, my jsme tady největší. Já to potřebuju ovládnout. A tím s Petráčkem samozřejmě nechci zahajovat žádný boj o to, kdo bude mít jako nejlajkovanější video. Já ho totiž vyhraju. Ať už jsi člověk, co mě sleduje 4 roky, ať už jsi člověk, co mě sleduje 2 roky, týden, anebo někdo, kdo mě vůbec nezná, prostě jdi dolů pod tohle video a kopni mi tam ten like. Sdílej tohle video mezi svý kámoši, kteří taky hrajou Brawl Stars, ať se podílí na tyhle šílené věci a prostě mi tím uděláte hroznou radost. Pokud jste mezi těma, co jsou na mém kanále noví, anebo z nějakého důvodu nemáte přihlášený odběr, tak to běžte teď hned napravit. Protože věřím, že chcete být součástí téhle věci. Pokud tě ode mě zajímá víc věcí, tak ti rozhodně doporučuji kouknout se na můj Instagram, který máš tady, a nebo se můžeš podívat do popisku, kde můžeš zakoupit můj merch, což je taky skvělá věc. Jelikož jsem tohle video pojmul takhle šíleně, tak to taky vyžaduje nějaký šílený video, si myslím. A tak jsem se rozhodl, že v dnešním videu udělám něco, co jsem za 6 let svého působení na YouTube ještě neudělal. Obleču si kalhoty. Kde jste? No, tady jsou. Musíme to brát trošku slavnostně, že jo? Ne. Dneska jsem se, dámy a pánové, rozhodl, že utratím 2 500 korun za gemy jedním nákupem. Bez vás by tohle samozřejmě nebylo možné, takže vám ještě jednou strašně moc děkuju, že jste součástí téhle věci, konkrétně z Brawl Stars už asi 1,5 roku. Nebudeme to dál okecávat, shop je naprosto plný věcí, máme tady dokonce oferku dneska, jsou tady 4 megaboxy, které můžu skoupit, 2000 token double rune, nějaký free box, nějaký star powerky, skiny, dneska to bude ještě velký. Já fakt jako nejvíc, co jsem kdy dal do hry, jakože za gemy, byla ta special oferka, ok, do které jsem dal 1300, ale vyloženě, že bych šel tady do těch zdrojů, do těch gamepacků a utratil peníze, tak tady jsem nejvíc nechal 500 korun. Což i to je jako docela ranec, když se na tím fakt jako zamyslíte. 2000 gemů, 2 500 korun. K tomu je takový jako proužek, na kterém je napsáno best value. Schválně to pojďme vypočítat. A jakoby jo, ono se to přece jenom trošičku vyplatí, protože kdyby jsme těch 2000 gemů nakoupili po těch 30 gemech po 50 korunách, tak jich koupíme 1500. Takže tady máme zvýhodnění 500 gemů, což je výborný. Já tady usměju na svůj telefon. Cinklo to. Právě se mi z účtu strhlo 2 500 korun. Oni se mě ještě ptají na potvrzení, jako hej, kámo, fakt seš tak blbej? Fakt se do té hry chystáš dát 2 500 korun za gemy? Seš ty vůbec normální? Nejsem normální a proto jsem to právě koupil. Vše připraveno, nákup proběhl úspěšně. Potvrzuju, 2000 gemů je mých. O můj bože! Já docela fajtím s tím, že mám málo gemů a to jako už dost dlouho, protože prostě furt mi na tom účtu něco chybí. Jasně, už jsem skoro maxlej. Jo. Zalíbí se mi nějaký skin nebo se mi zalíbí nějaká oferka a já na to ty gemy prostě neměl. A pořád jsem to kupoval po těch 50 korunách, 100 korunách. Je to pryč, dámy a pánové. 2000 gemů je magořina. Pojďme se teda podívat, co všechno si můžeme koupit. Máme tady teda 4 megaboxy za 139 gemů. Pohoda, ne? Nějakých 139 gemů. V prvním boxu máme 535 coinů, 2 event tikety, 200 token nebudu a 3 gemy. V druhém boxu máme 520 coinů a 4 event tikety. Pěkný, ještě pořád nemám mistra P. Ve třetím megaboxu máme 551 coinů, 200 token nebudu a 3 gemy k tomu. A v posledním megaboxu se, dámy a pánové, nachází 428 coinů, 6 event tiketů a 200 token nebudu. Nemusíme zoufat, máme tady ještě jednu oferku za 129 korun, která obsahuje 150 gemů a 300 coinů. Tohle je reálně nejvíc nákladný video ever. Na mém kanále, já jsem nikdy neměl nákladnější video. Tak jdem na to, opět se usměju do svého telefonu, 129 korun dolů, vše připraveno, nákup proběhl úspěšně, 150 gemů je mých, 300 coinů je mých a máme tady megabox, ve kterém se nachází 478 coinů, 1 event ticket a 8 gemů. Jako další věc, tady máme special offerku za 49 gemů, za který můžu koupit 2000 token doubleů, reálná hodnota 2000 token doubleů je 100 gemů, takže se to logicky vyplatí, takže to musím hnedka skoupit. Pak tady máme 200 free token doubleů, ok, to byla skvělá oferka. Pak tady máme free box, kdyby mi tady padl ten mistr P, tak by to bylo úplně 130 coinů.
coinů. Mám 4800 coinů. Pak tady jsou v shopu dvě star powerky, které jdu teďka koupit. Jako já bych rád řekl takový to. Jo, jsem frajer. Vůbec mě nezajímá, co to je za star powery, prostě je koupím. Ale mě zajímá, co to je za star powery. Jako první je tu Circling Eagle, což je star power na boa. Je docela cool, ale nebudu ji určitě používat, protože když budu mít tuhle star powerku na bouvi, tak uvidím svoje enemáky v křoví s 150% větším rozhledem než ostatní. Což by se teoreticky dalo využít na té mapě, kde je všude křoví, tak já bych tam prostě s tím bojem měl největší rozhled, jo. A mohl bych být na všechno připravený, všechny bych mohl překvapit. Je to cool. Tady to teda máme a jako druhá star power, je tam star power na Dynamika, ta se jmenuje Demolition. A ta nemá nic speciálního, ta prostě jenom přidává 1000 damage k Michaelovi super abilitce. OK, pojď ke mně. Všechno skoupený, ale ještě pořád mám 2067 gemů a je tady prostě pár skinů, který bych rád koupil. O Koalanetu skinu jste určitě slyšeli, je to skin za 80 gemů a Supercell to s ním myslí opravdu vážně. Jak můžete vlevo nahoře vidět, tak ten skin bude ve hře ještě 38 dní, což je reálně nejdelší doba, kterou kdy skin v shopu dostal. A za koupení tohohle skinu podpoříte Austrálii, protože jak všichni víme, tak tam jsou požáry, neskutečný požáry a rozhodně byste tady ten skin měli koupit, pokud uvažujete nad nějakým. Tenhle skin jde prostě na dobrou věc. Koalaneta skin je můj, pak je tady Cupid Piper, což je nejnovější skin, který je ve hře přidaný, je to teda skin na Piper, nečekaně. Stojí 150 gemů, je velice cool, mně se líbí, jdu si ho prostě koupit, protože na Piper nebyly doteďka nějaký jako fakt zajímavý skiny. Máme tady Valentín a tohle je fakt pěkný pokův skin, který běžně stojí 150 gemů, teď je za 79 gemů, tak proč si ho prostě tematicky k tomu Valentínu taky nepořídit. 79 gemů mě přece nezabije. Tady ho máme, pak je tady skin na Bee, na Bee nemám žádný skin, 30 gemů mě taky nezabije, takže proč si ho nekoupit. Pak je tady skin na Franka, který vypadá hodně ústně, je to DJ Frank skin. Nejsem si ani jistý, jestli mám na Frankovi nějaký skin, ale koupím si ho, líbí se mi, je hodně cool. Takže tohle je DJ Frank. A pak jsou tady poslední dva skiny, ty si ale nekoupím. A to čistě jenom z toho důvodu, že se mi nelíbí a že vím, že bych si je nikdy na ty svoje postavičky nedal. Jak jistě víte, nejdražší skin, který ve svý sbírce mám, je Phoenix Crow skin, který stál 300 gemů. Ten skin je naprosto nádherný. Na Crowa se mega hodí a já bych ho rozhodně neměnil za tenhle ten bobič 80 gemovej White Crow skin. Ne. A Primo se mi upřímně víc líbí v jeho normálním looku, než v tomhle tom Elru do Primo looku, protože nevím, prostě mi to nějak nesedí, nelíbí se mi to. Ale jelikož mám ještě trošičku náladu na utrácení, tak se kouknu, co bych tady ještě mohl skoupit. Mám tady třeba další token doubler, který sice nejsou v žádný special offer, ale i tak si je prostě můžu koupit a tak jsem taky udělal. Právě se mi přičetlo 1000 token doublerů a přidali se k dalším 3620 token doublerům, který mám ve sbírce, co znamená, že jich teďka mám 4500. To by nějakou chvíli vydržet mohlo, ještě přece jenom pořád nemám Mr. P a dřív nebo později na ně nějaký opening budu dělat, tak se mi tyhle token doublery budou víc než hodit. No a čistě z té rozhazovačnosti si ještě koupím Big Box za 30 gemů, ve kterém je 153 coinů, jeden event ticket a 3 gemy a pak ještě jeden megabox, protože jich v tomhle videu bylo málo a já chci pořádně nakupovat. A v něm máme 484 coinů, 3 event tickety a 5 gemů. Fuj! Tohle to bylo, dámy a pánové, z dnešního utrácení všechno. Máme tady ještě 3 Brawlbox, tak si je otevřeme, 74 coinů, 63 coinů a kolik? 68 coinů a jeden event ticket k tomu. Tohle to je, dámy a pánové, z tohohle šíleného, nejvíc nákladního, hrozně moc utrácejícího, rozhazovačního videa všechno. Já hrozně moc doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak mi tam rozhodně kopněte ten like. Mám pocit, že už jsem to v dnešním videu řekl tak 10krát. V příštích videích se rozhodně na ty skiny podíváme, zahraju se s těma postavičkama, ke kterým těm skiny patří. A jelikož mám na účtu ještě pořád 1500 gemů, tak se taky můžete těšit na nějaký pořádný utrácení. Ode mě je to teda z dnešního videa všechno. Pokud se vám líbilo, rozhodně víte, co máte dělat. Já už to opakovat opravdu nebudu. Ještě jednou vám srdečně děkuji za to, že jste tady byli se mnou, že jste se koukali až do konce. Pokud to tak můžete schválně napsat, co si o dnešním videu myslíte, jestli se vám líbilo, jestli se vám nelíbilo, popřípadně co bych měl zlepšit. Ty komentáře si budu poctivě číst. A poslední věc, co vám můžu doporučit, je podívat se na Brawl Stars playlist, který teďka vidíte v levém nebo pravém rohu vaší obrazovky. Tam totiž najdete dalších 70 dílů z Brawl Stars, který jsem v posledním roce a půl natočil. A ode mě teda skutečně všechno. Ještě jednou vám za všechno moc děkuju. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.